Zdar, Petr Smejkal, testar.cz a recenze na mobilní telefon Huawei P Smart Z. Toužíte po nějakém telefonu, který má velký displej a něco neobvyklého, něco navíc, tak tenhle model by se vám mohl zalíbit. V prvé řadě musím vypíchnout skutečně velký displej, který má 6,6 palců a je to skutečně fakt macek. To znamená, že krásně se na tomhle přístroji vám budou hrát hry, sledovat filmy a také surfovat na internetu. To je fakt perfektní. Vůči displeji, vůči jeho barvám, který má vlastně rozlišení Full HD+, nemohu nic namítat. Displej má samozřejmě také adaptivní jas, filtr modrého světla a tak dále. Všechno funguje v pořádku, možná bych ale trošku negoval to, že ten maximální jas není úplně nejlepší. Doma tam vůbec problém není, ale pokud budete třeba venku a bude vám na telefon pražit sluníčko, tak prostě moc toho neuvidíte. Takže tady jsem dal mínusko v naší psané recenzi. Co musím vypíchnout dále, je čtečka otisku prstů, která je umístěna na zadní straně. Ta funguje velice rychle, spolehlivě a je také dobře umístěna. To znamená, pokud telefon si vezmete do ruky, tak hnedka ji máte po prstě. Takže to je taky bezvadný. Co se týče konstrukce, váží 197 gramů necelých, což je fakt hodně a ten telefon se v té ruce opravdu pronese. Svoji zásluhu samozřejmě na to má onen již zmíněný displej, čili jeho velikost. Také hloubka je docela velká, 8,8 mm, to je fakt hodně vůči některým telefonům, takže na to pozor, pokud máte raději drobnější věci, drobnější telefony, tak tenhle telefon si asi nekupujte. Větší konstrukce, vyšší hmotnost se ale podepsala příznivě na baterii. Ta má 4000 mAh a telefon vám bez problému vydrží 2 dny. Pokud si občas něco přečtete, vyřídíte nějaký mail, Facebook a zatelefonujete někam občas, 3 dny taky vůbec není problém. Ku podivu ani nabíjení netrvá nějak dlouho, lehce na 2 hodiny, což je velice pěkná časovka, pokud tedy pomyslíme, že tento telefon stojí nějakých 6-7 tisíc, to je prostě v pohodě. Bohužel ale nepodporuje bezdrátové nabíjení, což se ale konec konců dalo očekávat. Co se mně také určitě líbí, je přítomnost USB-C portu, to znamená žádný starý micro USB, ale prostě USB-Cčko, to je paráda. Máme zde také přítomnost 3,5 mm audio jacku, to znamená, že můžete připojit normálně starší sluchátka. Reproduktor je zde pouze jediný, čili mono, a je umístěn na spodní straně. Jeho kvalita je v pohodě, průměrná dle této cenové kategorii. Pokud jde o hardware, máme tady vylepšený Kirin 8 jádro. Osobně jsem neočekával, že to bude pravda, ale normálně utáhne i náročné hry, to znamená PUBG Mobile, normálně na střední detaily jsem úplně bez problémů hrál, i když tam třeba se střílelo, bylo tam víc hráčů, fakt úplně v pohodě, to je pro mě velké překvapení a potěšující překvapení. Jinak má tenhle telefon 4 GB operačních pamětí a uvnitř je interní úložiště o 64 GB. Pokud to bude pro vás málo, můžete si interní úložiště rozšířit pomocí paměťové karty, protože přístroj podporuje, má duální slot, to znamená, že buď 2 nanoSIM karty, anebo 1 SIMku a 1 paměťovou kartu, takže záleží na vás, jak a co potřebujete. Co se týče fotoaparátu, vzadu máme 16 megapixelů a 2 megapixely. Ty 2 megapixely slouží vlastně k tomu, aby vám rozmazali pozadí, čili takzvaný bokeh efekt. To rozmazání funguje velice rychle a svižně, spolehlivě, to je v pohodě. Co se týče kvalitu fotek, hlavního fotoaparátu, jsou na velice dobré úrovni. Znovu opakuji, pokud si vezmu, kolik ten telefon stojí, tak opravdu fotí velice hezky, hlavně makrosnímky a snímky během dne, je to skvělé. Telefon má také umělou inteligenci, která rozezná něco málo přes 500 scén a musím říct, že fakt povětšinou ta umělá inteligence pomáhá té vyšší kvalitě, vyšší úrovně těch fotografií. Jinak video máme zde ve Full HD rozlišení a odpovídá ta kvalita normálně této ceně tohoto přístroje. Samozřejmě pokud už je tma, tak ta kvalita jde rapidně dolů, už je tam šum a tak dále. No a co tenhle telefon má, tak je vysunovací kamerka.
Ta funguje tak, že normálně, když jste v uživatelském prostředí a zmáčknete, že chcete selfie kameru, tak to stačí zmáčknout a ta kamerka normálně automaticky vyjede. Trvá to zhruba jednu sekundu, čili nějaké omezení tady není. Ale samozřejmě nepočítejte třeba s tím, že pokud chcete rychle něco vyfotit, tak prostě ta prodleva tam jako je. Ale mě to třeba vůbec nevadí, samozřejmě záleží, čemu dáte přednost. Jinak zde není tím pádem ani odemykání obličejem, protože by tam vznikla zbytečná prodleva a bylo by to zbytečné. Jinak výrobce garantuje, že ta vysunovací kamerka vydrží různé tlaky, odolnost, myslím, do minus 20 stupňů Celsia a plus 60 stupňů Celsia, tak nějak to tam myslím je, což je perfektní. Ta kvalita její je v pohodě, má 16 megapixelů, stejně jako hlavní fotoaparát a není vůbec žádný problém. Můžete také normálně rozmazávat pozadí, čili když se vyfotíte, můžete využít normálně portrét a funguje to velice hezky, takže tady taky vůbec proti tomu nic nemám. Jinak pokud vlastně vyjedete z té selfie, z toho selfie programu, z toho prostředí, tak normálně ta kamerka sama se zajede dolů, takže nemusíte tady nikde nic nějak mačkat, služit a tak dále. Takže to je taky v pohodě. Jinak co se týče hardware, co se týče softwaru, máme zde Android 9, normálně aktualizované Pi, je to úplně v pohodě, telefon podporuje NFCčko, má dokonce Bluetooth 5, páté verze rychle, samozřejmě LTE, má tady dokonce FM rádio a všechno a prostě nemůžu vůči tomu nic mít, ten systém je svižný, stabilní, ani do mě během zhruba 14 dnů, 3 týdnů používání nespadl, takže tady taky palec nahoru, samozřejmě tady máte výsunou lištu a další věci, jako je třeba ovládání gesty, čili když telefon zvednete, položíte, otočíte a tak dále. Co se mi na tomto přístroji nelíbí, je asi to, že ta záda se hodně patlají. Ta záda jsou plastová, to znamená, telefon nemá zvýšenou odolnost vůči vodě nebo prachu, ale s tím se prostě dalo počítat. Také je zmíněný maximální jas, který je podle mě venku, alespoň si týče venku nedostatečný, jinak doma žádný problém nebude. No a taky počítejte prostě s vyšší hmotností, protože 197 gramů je hodně. Pokud se vám telefon líbí a chcete se o něj dozvědět něco více, zajděte si k nám na stránku testado.cz, kde máme psanou recenzi. Samozřejmě tam jsou originální fotky, videa a tak dále. Mějte se a brzy se uvidíme a uslyšíme u dalšího videa.